Přeju dobré ráno, tohle je Jakub Holý, marketingový manažer a já dneska na vlastní kůži ve Snídani s Novou vyzkouším, jaký to je v podstatě pořádat takhle velkou akci, která se děje kolem nás. Co se tady bude dít jen tak jako v rychlosti? Dobré ráno. Dobré ráno, doufám, že si můžeme tykat, já jsem Jakub, čau. Petr, těší mě, čau. Zdar Péťo, čau. No tak možná bychom měli začít tím, že ti dám tohleto tričko, protože bez toho to nezvládneš prostě, jako. Takže je to v triku. Je to v triku. Hele, dneska se tady bude dít to, že pořádáme vlastně jednu z největších herních událostí roku 2014. Máme tady spoustu konzolí, máme tady spoustu her a máme tady opravdu hodně co ukázat. No a dejme tomu, že všechno tady jako víceméně stojí, jo? Tak jako budu utírat práh, nebo co se bude dít? Ale to můžeš taky, ale já doufám, že nám pomůžeš třeba s tím upravit tady dekorace, upravit tyhle stojany, zapojit nějaký konzole, televize, aby jsme to všechno připravili pro naše diváky a návštěvníky. Já doufám, že to je všechno vidět. Když se podíváte kolem nás, tak obrovský televize, takovou dobu jsem si teda přál v obýváku. Tamhle vidím ještě nějaká plachta, tamhle vám někdo spí na sedačce, tak to všechno budeme muset jako tak nějak pouklízet, aby to všechno bylo alles in ordnung, až budete otvírat. Určitě, já doufám, že hlavně toho spícího člověka odklidíme společně možná, jako odtáhneme ho za nohy a bude to v pohodě. Čili za chvilku možná ve Snídani znovu uvidíte, jak vezmeme kýbl vody a polejeme někoho, kdo tady spí. Ale jak je možný, že tady spí? Moc makal. Prostě v noci jsme fakt dřeli, no tak se ho hodil šlofíčka, no. Tak takováhle dřina mě dneska v rámci rubriky Na vlastní kůži ve Snídani znovu čeká. Za chvilku budeme zapojovat konzole, tak přejeme dobré ráno a máte slovo. Čau. Vám přejeme dobré ráno, dneska jsem za eventáka, dneska tady vlastně pořádáme velkou herní akci. No a teď je na nás, abychom zapojili na ten celý stojan. Mimochodem, vy jste říkali, že slunce vychází v 6:52, což je zhruba tak jako za 10 minut. My už tady světlo máme. Nás ozařuje obrazovka. Tak, Kubo, co mě teďka čeká? Mě jako eventáka, kdybych měl tohleto všechno zapojit. Já tady vidím jednu konzoli dole, jednu nahoře, tady joysticky, celý ten stojan, jak to vůbec funguje? Prosím, já tě opravdu není to joystick, ale je to DualShock, ale to se naučíš jako v průběhu dneska, si docela myslím. Mám pro tebe několik zásadních úkolů. První věc, magnetka. Magnetka musíš dát dolů, tak jak to vypadá tady na těch ostatních. Chop se toho, já ti to podržím teda. Jak to okomentuj? Já to okomentuji, takže Péťa bere magnetku, dává magnetku na stojan, trošku to porovnej, jo. Dej to doprostřed, prosím tě. No, Jsi to nepočítal, že to bude trvat 6 minut. Dobrý, je to tam, hele, super. A teďka, prosím tě, tohle je konzole, tu herní konzoli tam prosím tě takhle zastrč. Hele, je to jako nějak zabezpečený, aby to nikdo neukradl, jo? Neboj se, uděláme test spolu. Tak dobře, takže teďka... Ještě víc? Neboj se toho. Takhle? Dobře, možná to doděláme asi za chvilku. Není nějaký rozbitý tady. Hele, tak dobře, ty jako zkušený eventák, strč tam tu konzoli a vidíte, když se to říká druhýmu, tak to jde jednoduše, ale když to pak má sám udělat, zas tak jednoduchý to není. Nevadí, přejdeme k testu, jestli ti to nevadí. Nepočkej, tak tam tu konzoli dej. A vidíte, to je reality show. Dokázal to, tleskáme, super. Takže zavíráme. Tohle je teda maketa jenom. Tohle je čistě jenom maketka. Super. Tak, máme stojan, obrazovka funguje, to všechno jsme zapojili, to chápu. Je teda pravda, že když to zapojuju doma na televizi, je to easy. Je to úplně easy, jenom to zapojíš HDMI kabelem, trčíš to do sítě a hraješ. Tohle je trošku horší. To je trošičku horší, ale... Za mě jo, jediný problém. Jako eventák bych si já hlídal, aby nám někdo neukradl ty joysticky DualShocky. Hele, můžeme udělat test, zkus tím párkrát trhnout a uvidíme, co se stane. Má s tím trhnout? Tak počkej. Dejme tomu, že jsem jako zarytej pařan, jo? No dobrý, hele, tak co mě čeká za chvilku? Máme tady zapojenou konzoli, co mě ještě čeká jako eventáka? Jako eventáka tě čeká pozvat sem lidi k nám a čeká nás taky možná i soutěž o PlayStation 4. Taky dál sledujte rubriku Na vlastní kůži ve Snídani s Novou. Dobré ráno. Přeju dobrý ráno, tak jako ne, že bychom nemakali, ale přece jenom těch konzolí je tady několik, her spousta, vyzkoušet se to musí. Kdyby náhodou jsme třeba nebyli slyšet, nebo ten obraz byl nějaký roztřesený, tak je to proto, že kameraman hraje a kameru prostě drží někdo úplně jiný. My vám přejeme dobré ráno, tohle je Jakub a jak jsme pokročili v přípravě eventu, tak zjistili jsme, že to tady musíme rozdělit na 2 zóny. Proč? A tak je to proto, protože v jedné zóně, která je 18+, ukazujeme hry, které jsou malinko krvavější a v zóně, která je 18-, ukazujeme dětské hry, závodní hry a prostě hry, které jsou pro lidi 18-. OK, mě jako toho, co by ten event měl připravit, čeká co, protože vidím tady kulisy, tady nějaký bedny, okap a tak dále. Jako stylovka, musím říct, že na krváky stylovka.
No tak já mám trošku pocit, že ty jsi málo makal, takže bys měl přidat a tamhle jsou nějaký dekorace a byl bych moc rád, kdyby si nám umístil sem do té zóny, kam patří. Dobře, tak mikrofon je tvůj a já jdu teda pro dekoraci teda. Tak pojď, neboj se toho, máš tam pneumatiku, máš tam vejfuk. Možná ještě předtím, než ty se dostaneš vlastně z téhle zóny 18+ do 18- a zpátky, tak já řeknu, že celá tahle akce je zdarma, je pro každého, je to pro mladé i starší hráče, kteří mají rádi konzole a je jak v pátek, tak v sobotu od 10 do 18 v galerii Mánes. To znamená, že jestli máte cestu, tak se můžete i podívat, jak tady Péťa dělá dekoratéra. Hele, ten vejfuk je tak rezavej, že mám pocit, že dostanu otravu krve. A mimochodem, tohle je docela pěkná zimní 13, tak kdybyste potřebovali zimní 13, tak hele, máme tady pro vás dispozici gumu. Co když to opřu takhle tady? Jako, pohodě, vejfuk? Ať to hezky vypadá, prosím tě, dejte nějak pořádně. Jo, dobře. Hele, co tady ty bedny? Je tam něco? Se podívej, no. Je teda pravda, že tady je to vychytaný do posledního detailu. Vidíte, makety tady zřejmě všeho, takhle, tady houfnica. Hele, granátek. Počkej, ale co teď? Teď už je to asi jedno, tak je to maketa? Samozřejmě to je maketa, co jiného by to bylo. Dobrá, tak jo, tak co je... Co to je sameč? To není maketa, to je pravá věc, ale tak tu radši uložíme zpátky. Až budu na vlastní kůži řezníkem, tak tohle to využijeme a máme pro vás jedno fakt parádní překvapení. Dámy a pánové, tohle je PlayStation 4 a nikomu z vás, na tom jsme se s Kubou dohodli, toho PlayStationa dneska v rámci rubriky Na vlastní kůži ve Snídani znovu nadělíme. Jestli chcete PS4, já moc, tak stačí koukat na rubriku Na vlastní kůži ve Snídani s novou. Tak teď už je to vaše dobré ráno. Vám přejeme dobré ráno, my jsme teďka v Mánesu v Praze a teďka o víkendu se tady bude konat velká herní akce. Tohle je Jakub, který to tady tak jako nějak trošku organizuje a dneska mě v rámci rubriky Na vlastní kůži učí, jaký to je být event manažerem. Tak ještě jednou dobré ráno. Krásné dobré ráno. My jsme to tady už rozdělili na 2 zóny, teď jsme v zóně 18-, 18+ to bylo předtím, bylo to docela ostrý. No a co v zóně 18-? Co tu mám teďka na práci? Teď máš tady na práci zapojit PS Vitu tady do toho stojanu. Takže dáš to tam, zapojíš to do nabíječky. Dobrá práce. Nahoře máš krytku. Je to zabezpečené. 2 vejšky. 2 vejšky na to máš. Je to zabezpečené, aby to nikdo neukrát. Počkej. Jo, takhle jasně, zacvaknu. A teďka jako zamknu a tím to hasne, jo, takhle. A je to. Super. Hele, a tady to můžeme ukázat. Co kdyby to chtěl někdo odnést? To zkus. Jo, tak se teďka dívejte, jo. Nerozbij mi to. Vidíte, odnese to, ale jenom s tím stojanem. Čili takhle to nefunguje. A pozor, tady hele, vracím klíče, ty jsou tvoje a něco pro vás máme. Tohle je PS4 a tuhletu PS4 někomu z vás dneska tady v Mánesu nadělíme. A dáme ji tomu z vás, uděláme to tak, že kdo přiběhne jako první, dejme tomu lehce po 8. OK. Jo, kdo přiběhne lehce po 8, samozřejmě bude vypadat jako nějak slušně, trošku pařansky, musí mít trošku krvavý oči, že jo, správný pařan má krvavý oči a řekne nám heslo, že díky Snídani s novou propaří celý víkend, dostane okamžitě dneska ráno v rámci rubriky Na vlastní kůži PS4. Díky Snídani s novou propařím celý víkend, kdo nám to řekne po 8, dostává PS4. Dobré ráno. Teď o víkendu, pátek, sobota, se tady na Mánesu bude konat ta největší herní akce. Je to zadáčo, tak přijďte ochutnat a okusit na vlastní palce? Na vlastní... Klouby? Triko, kůži, nervy, všechno. Prostě budete mít mé revma artritidu v rukou, jak budete hrát. Tak přijďte okusit, jaký to je, vyzkoušet si zahrát ty nejnovější hry a co je zásadní. Tak my vám dneska v rámci rubriky Na vlastní kůži ve Snídani s novou rozdáme PS4. My jsme vyhlásili, že ten z vás, nebo ta z vás, kdo sem do Mánesu doběhne jako úplně první, získá PS4. A musím říct, že když se podíváte takhle tamhle dozadu, tak tam je hlouček zhruba tak jako 30 lidí, který jsme tu nazbírali, pak už jsme jich spoustu poslali domů, jinak zdravíme do Krče, zdravíme na Barandov, i tam se běhalo, ale bohužel pozdě. Tak, kdo chce PS4? 3, 2, 1, teď!
Kdo tady bude jako první? Pozor, byl jsi první, heslo teď. Se snídaní s novou provařen celý víkend. Kámo, máš PS4 v rámci rubriky Na vlastní kůži se snídaní s novou. Tohle je tvoje. Já bych chtěl pozdravit mamku. Taky to řekl. Já bych chtěl pozdravit mámu do Poděbrad, ahoj. Tak tohle je rubrika Na vlastní kůži ve snídaní s novou. Přejeme dobré ráno a je to vaše. Jardo, tak já vám něco řeknu. Ahoj. Já jsem vám toho Jardu Jágra i Martinu Navrátilovou věřil. A jestli vy tam máte Jardu Jágra, tak já vám můžu říct, že jsem dneska ráno jezdil v Mercedesu, že jsem taky jezdil v F-ku. Prostě jsem si pořádně zazávodil. Jo, když vy Jágra, tak my pořádný káry. Přejeme vám dobré ráno, tohle je rubrika Na vlastní kůži. Já jsem byl dneska event manažerem a měl jsem tady v Praze na Mánesu uspořádat tu největší herní akci, která se tady v podstatě v České republice koná. Je to tak? Je to přesně tak, jak říkáš. Tohle je Jakub, který byl dneska mým mentorem. Pojď, Kubo, klidně se projdeme takhle. Já už jsem připravil zónu plus 18, tu teďka vidí kamera, no takhle, teď kamera vidí holky, ale za chvilku zónu plus 18, ano. Taky jsme připravili zónu pro děcka, tam teďka hrajou holky, tady i kluci. No a co mě čeká jako event manažera, když už je víceméně připraveno, máme všechno naaranžováno, zapojeno, tak co mě teďka čeká? Tak teď tě čeká už jenom pokec se mnou, protože všechno je připravené, všechno je hotový, lidi můžou přijít sem do Mánesa zítra a také dneska od 10 do 18, celá akce je zdarma, takže teď už to můžeme spolu jenom užívat. Takže ty jako organizátor už teď máš jenom pohodičku. Teď už budeš jenom koukat, jak se všichni baví, jak všichni hrajou, jak si užívají to, že tady můžou mačkat čudlíky o 106. Přesně tak, jak říkáš. Probíhá pak třeba jako nějaká taková afterparty, takový shrnutí toho, jak to jako probíhalo všechno? Tak my jsme měli takovou menší afterparty včera, ta byla delší trošičku, asi do 3 do rána. A jinak můžeme si dát spolu nějakou afterparty, klidně, já jsem pro. OK, hele, chtěl jsem se zeptat, tu velkou televizi, tu už má někdo zabranou, až to tady skončí? Ne, tak je tvoje v pohodě, vem si. Jako. Super, děkuju hodně. A na závěr mi řekni, mě jako event manažera juniora, jak by si ty jako event manažer senior ohodnotil? Tak jako zvládl jsem to nějak, tahal jsem tu gumy těžký, soutěžili jsme. Hele, já trošičku popřemýšlím, ale myslím si, že to bude dneska trošičku jiný, na co jsi zvyklý, protože já tě hodnotím PlayStation 4, která je fakt tvoje. Jo. Prostě to kecáš. No jo, opravdu. Ne. No jo. Je fakt tvoje, odnes si domů, pořádně hraj a bude z tebe výborný event manažer. No tak to je nejvíc. Tak dobrý ráno, kámo. Děkuju. Tak je to vaše. A teď si toho Jágra sežerte.